Nekompromisně rodinný crossover za 359 900. Tak Venco, jaký byl návrat do KV Areny a do Karlových Varů? Tak návrat pro mě nebyl dobrý, protože jsem hrál v týmu, který prohrál, takže určitě to nebyl dobrý návrat, ale jinak mě potěšili fanoušci, jak mě přivítali. Měl jsi obavy před zápasem z toho, jak budeš přivítaný v Karlových Varech? Vlastně je to derby Litvínov v Karlových Varech? Tak obavy jsem neměl, nevím, na co neudělal nic špatného tady za ty roky, a takže nějaký obavy jsem neměl. Všiml jsi si chorea? Jaký udělal Carlos Bátul teraz pro tebe? Trošku jsem na to koukal, ale snažil jsem se spíš to nevnímat v tom zápase, moc to neprožívat. Jak to teď zvládáš? Cestuješ mezi Budějovicem a Litvínovem? Máš to asi hodně nabitý? Trošku jo, no, trošku strávím času v autě a teď vlastně hraju zápas za zápasem, protože zítra jdu hnedka za Budějovice hrát do Ústí, takže se skoro každý den hraju, ale mě to nevadí, to mám rád. Jak se změnily Karlovy Vary, když to vidíš teď jako soupeř, mezi tím, když jsi tady působil, a teď, když to vidíš jako z pohledu soupeře? Tak nevím, to se špatně hodnotí, když jsi na jedné straně a pak na druhý, takže tohle bych nechtěl hodnotit. Tak jo, díky a ještě dál říct. Tak Tomáši, jak jsi viděl dnešní zápas z brány Karlovy Vary? Pro mě to byl těžký zápas, Litvínov v první dvě třetině neměl moc střel a byli jsme lepší. Pořád to tam bylo bez branek. Ani nevím, v jaký minutě teda padl ten gol, ale takovýhle zápasy jsou pro mě vždycky těžší, než když jsem pod palbou, takže z mého pohledu těžký zápas, no. A naštěstí jsme to zvládli. Zlatý tři body proti Litvínovu, je to vlastně náš konkurent v tabulce. Co proti němu bylo nejtěžší, nebo jaký jsou nejsilnější stránky hokejového Litvínova? V první řadě určitě golman, Pavel Francouz chytá skvěle. Myslím si, že to je jeden z nejlepších, nejlepší golman v extralize. A oni prostě takhle hrajou, no. Oni hrajou 2-1, 3-2, sem tam vyhrajou nájezdy, takže takový urputný utkání, všechno vyrovnaný. Na druhou stranu mají tam velkou sílu v útoku. Martin Rušínský, Franta Lukeš, Viktor Hýbl a určitě i další hráči jsou výborní. Takže taky kompaktní tým, no. Mají to dobrý odzadu, podpořený tím skvělým výkonem toho golmana a jsou schopní i vepředu zlobit. Dostal si gól a 13 vteřin před koncem. Jak moc tě mrzí, že jsi nedokázal udržet nulu, čisté konto? Samozřejmě to trošku zamrzí, ale určitě mi to nekazí radost z toho vítězství a myslím si, že ten výkon, co jsem předvedl, byl dobrý, takže radost mi to nekazí. No. Hlavně jsme to vyhráli, kdyby to bylo na 1-1, tak bych samozřejmě byl víc naštvaný. No. A stalo se to, s Třincem jsem taky dostal minutu před koncem kola, tak už se blížíme, možná to příště jde. Takže příště proti Kladnu se můžeme čekat na tvoj nul? Udělám všechno pro to, aby to tak bylo, no. A když vyhráme 6-5, tak se taky nebudu zlobit. Už jsme zmínili, že v neděli přijede Kladno. Jak moc tohle z toho bude těžký soupeř? Kladno je za náma. Kluci říkali, že prohráli na nájezdy s Třincem, takže bychom snad na ně měli mít teď 7 bodů. Já nevím, no, já jsem o tom ještě nepřemýšlel. Já jsem se dneska snažil soustředit na tady ten zápas a na Kladno začnu myslet až zítra ráno. Teď si hlavně odpočinout a teď nevím, co bych k tomu řekl, no, ale samozřejmě to bude hrozně, hrozně těžký a důležitý zápas, protože jsou za náma a kdyby se nám podařilo vyhrát, tak si jim zase trošku vzdálíme a chtěli bychom ještě trošku pozlobit a trošku zaútočit na ty, co jsou kolem toho 10. místa, aby tam vznikl ještě boj a měli jsme šanci se tam taky třeba dostat, takže ten zápas bude důležitý jako každý pro nás, my chceme v každém zápase uspět a snad se nám to povede. Zmínil jsi, že Kladno je za náma o 7 bodů, koukáš spíš na ty týmy, které jsou za náma, tak to znamená Kladno, Chomutov, nebo na ten zbytek, který je před náma? No, měl bych asi koukat nahoru a mít vyšší cíle, ale já jsem taky trošku pesimista, takže spíš koukám dolů, no. Spíš koukám dolů, samozřejmě chceme se dostat co nejvíc v té tabulce, ale to playoff, vždycky říkám, že v tom playoff se hraje o to hezký a to playout, nebo nějaký tady ty baráže, a tak tam se vždycky hraje jenom o to ošklivý, no a my určitě nechceme hrát o to ošklivý, takže koukám trošku dolů a obávám se, no. Aby jsme se tam nedej bože nedostali, ale
já věřím tomu, že to zmákneme a že se ještě popereme i o tu desítku. Dobře, tak.